Pozvali jsme si k nám do studia vedoucí odboru výstavby paní Libuši Rikrovou, aby nám zodpověděla, co nového a starého je ve stavebním zákoně. Tak stavební zákon zatím platí ten, co platil doposavat, to znamená zákon 183 z roku 2006, který teda prošel několika změnami různými, ale vláda nám připravuje nový stavební zákon. Takže to, co platilo, tak platí neustále. Stavebníci jsou povinni nám oznamovat různá řízení nebo různé stavby. A to, co bude platit ponovu, to uvidíme, co nám vláda připraví. Na co byste ráda upozornila stavebníky, v čem dělají největší chybu? No, stavebníci, řekla bych, že jsou celkem ukáznění, ale i mezi ukázněnýma se najdou ty, co ukáznění nejsou. Začínají nám stavět většinou bez opatření podle stavebního zákona a to bohužel pak musíme řešit v souladu se stavebním zákonem, který prostě má tam paragrafy a ty se jmenují přestupky a podle toho vlastně tam jsou určené sazby za stavby, které jsou započaty bez opatření podle stavebního zákona. Když jsme na to narazili, co všechno je potřeba k tomu, aby stavebník mohl začnout stavět? No, aby stavebník mohl začít stavět, by měl mít opatření podle stavebního zákona. To znamená u nějakých jako drobných staveb, územní souhlas, u nějakých trochu jakoby rozsáhlejších staveb, souhlas s ohláškou a u velkých staveb stavební povolení. Řekla jsem to opravdu ve zkratce. Pokud to trošku rozebereme podrobněji, to znamená pro územní souhlas, jsou v zákoně určené stavby, je to v paragrafu 103, tam je uvedeno, co lze povolit na územní souhlas, jsou to různé přípojky, stavby do 25 metrů na pozemcích rodinných domů a objektu pro rodinnou rekreaci, podzemní stavby do 25 metrů hloubky, maximálně 3 metrů. Na ohlášku pak jsou to stavby třeba rodinných domů. Teď už v zákoně není omezený půdorysný rozměr rodinného domu. To znamená, na ohlášku lze povolit i stavbu rodinného domu, který má třeba 200 metrů čtverečních. Dřív to byly stavby jenom do 150 metrů. Jsou to stavby na ohlášku různých prostě velikostí, takový ty drobný, nad 25 metrů do 70 metrů čtverečných. Jsou tam stavby na ohlášku, třeba nějaký udržovací práce. A asi v tomhle tom rozměru stavby na stavební povolení, to jsou všechny ostatní, které se nevejdou do paragrafu 103 a paragrafu 104. Paragraf 103. Územní souhlas, paragraf 104, ohláška. Co podle nového zákona pro nás bude příznivější a nebo horší? Vláda teda připravuje nový stavební zákon. Nevím, jak to moc veřejnost sleduje, ale proběhlo první čtení nového stavebního zákona na konci října. Vzešly nějaké připomínky ze stran poslanců a ty mají být zapracovány do toho nového stavebního zákona. Pokud mám informace, tak vláda se snaží jako ten zákon schválit do konce svého volebního období, to znamená nějaký ten květen příštího roku. Pokud se to povede, v platnost by zřejmě začal platit někdy leden 2022. Zřejmě. Informace o tom, jak teda vláda přesně pokračuje, si myslím, že se dovíme přes krajský úřad. Máme mít online seminář, kde by nás s těma podrobnostma měli seznámit. Co se týče, co mám informace, tak třeba podle nového stavebního zákona bude problematičtější řešit černé stavby. To znamená stavby, které stavebník zahájí bez opatření podle stavebního zákona. Pokud vím, ale pokud nedojde ke změně, tak černé stavby, pokud se na ně přijde, tak se bude muset nařídit odstranění a pak následně bude
možné tu stavbu povolit normálním způsobem, ne dodatečně. Dneska vlastně stavby bez opatření podle stavebního zákona, který se zahájí, lze povolit v řízení o dodatečném povolení stavby. A to ten nový stavební zákon, tenhle institut zřejmě nebude mít, ale uvidíme, až prostě to vláda schválí, co v tom zákoně přesně bude. Děkuji za poskytnuté informace pro televizi ES Jaroslav Jebousek.